Dneska tady máme na ošetření paní Marušku a chtěla bych ji, protože trošičku je stydlivá, takže takhle ze strany, a chtěla bych ji poprosit, aby nám řekla svůj příběh s nechtěnou milenkou Lupénkou. Maruško, když se vám ten váš problém objevil? Tak, mně se to objevilo teďko v dubnu, to bude rok, a objevilo se mi to po hnisavě angíně a vyléčená byla antibiotikama, a to se mi to poprvé objevilo na dlaních. Takže jsem šla, můžu pokračovat. Mm-hmm. Takže jsem navštívila kožního lékaře, dostala jsem mastičky, dostala jsem kortikoidy, doposavad jsem nevěděla, co kortikoidy jsou, a z internetu jsem se dověděla, že to není nic pěkného, zdravého, takže jsem šla k dalšímu kožnímu, to bylo to samé, takže jsem začala pátrat na internetu. A z internetu jsem se dověděla o paní Alence Bajtošové, takže jsem se s ní spojila telefonicky, objednala jsem se a navštěvuju jí pravidelně 2krát týdně. Jsem spokojená, ošetření super a hlavně jsou vidět výsledky, které jsou úplně úžasné, ale je fakt, že jí věřím, a to, co mi řekne, že pravidelně piju s chutí, zavřu oči, nadýchnu se a vypiju. Ale musím říct, že fakt to pomáhá, že jsem maximálně spokojená a nevím o žádnom lupenkáři, ale pokud bych věděla, tak jedině doporučit, protože to jsou viditelné výsledky a to je pro mě směrodatný. No, já pak k tomu tvému příspěvku přidám fotky ručiček, jak vypadaly předtím. A jestli pak můžeš pro potenciální zájemce, kteří chtějí skoncovat s touhle nepříjemností, jestli mi můžeš ukázat ručičky teď, a já pak tam přidám, tak, teď ke mně trošičku, jedna ruka, druhá ruka, když tak chvilinku podrž, tak, aby to tak, teď trošku dál, ještě dál, tak. Co je strašně moc zajímavé, ty jsi říkala, jaký jsi měla problém, dejme tomu, s ukazováním rukou u pokladny. Můžeš? No, ano. Můžeš? To můžu potvrdit, protože já jsem strašně litovala, že mi tohle postihlo v létě, že to nebylo v zimě, kdybych narvala na ruce rukavice a byla bych spokojená, protože já jsem všechno, co bylo spojené s podáním ruky, s ukázáním dlaní, mě stresovalo, ruce jsem nosila v kapsách a peníze jsem si vždycky nechala položit na pult a hrábala jsem je jak myška, aby nikdo neviděl. Dneska už jsem v pohodě, ruce nastavím, nebojím se ruku někomu podat, a je mi to celkem fuk. A pokračuju v léčbě, ale ruce mám už krásně čisté. A celkově se cítíš? Celkově se cítím bezvadně. Protože přistupujeme, že jo, celostním způsobem ano, taky k tomu. Ano. Takže... A přestože mám takový zdravý jméno, Petržel je zdravá, tak tohle to mi teda úplně dostalo do kolen. Ale teď jsem maximálně spokojená. Aha. Děkuji, Maruško. Opatř se pak. Tak.